velké jako pralinka, účes brodčák, nos jak knoflík a ta malá pusinka. Šlape si to, že bláto, ruce v kapsách, nedbám na to, tahle gábinka. Podívej se, to je holka senzační, chodí v keckách, nápady má legrační, hlavě mívá pod ofinkou, zlatý pásek stočený. Asi tuší, jaký sluší, koukám na to, stojí za to, tahle gábinka. Moc se mi líbí, za ní teď slídím, její třídní, je na ní vlídný. Moc se mi líbí, za ní se pídím, už se zas blíží, cestu mi skříží. Podívej se, jak se nese gábinka, Gábo, Gáby, volá na ní maminka, taky tuší, jak jí sluší, že už není malinka. Koukám za ní, nemá stání, je moc pěkná, pozor na ní, tahle gábinka. Bude stačit, když budu natáčet tebe, udělej to ještě těma rukama. No, tak šup. Já toho.
to je svanda, to je svanda s tjem dojo. To vidi jo. No, ukaž nám, jak se umí smát. Jo. Nic. Gabinko. Tuhla nám, úplně nám je tuhla. No, ona jo, přemýšlí, ještě to nevyhodnotila, víš? Je tady pokázala ty grafy percentila. Co to dá? Peti mi ukázala. Gabi? Gabi? No, jste si podobný. No ne, Kuby, tam nevidím nic, jako já to sice nevidím, ale ne, ono to hodně dělá ten tvar hlavičky, ono má úplně jiný tvar hlavičky. Kuba byl podlouhlá šiška. Jo, je to po tobě, viď? Cože? Ne, to tam, to nevím. Já to nikdy nepoznám. Gabi? No. Co pak prskáš? No jo. A to. Takhle je to dobrý, jo. Takhle je to dobrý. No to. Gabinenku. Co pak napojíš? Na mě uskou. No jo, já si pamatuju Martě, ještě než měla děti, tak oni měli toho jakýho retrievera. To na to strašně, já nevím, jestli to je jako by raco, nebo... Je to, to taky možný, jo. Lidi taky mají, že jo, každý jiný. To nám to dolíbí. Tady máme mamku, tak nemusíme křičet. No to vidíme. Nemusíme. No takhle nám ta vejská. Utíkáme. Ona fakt má s těma ručičkama. No, Paleček sklání.
Jo, to ona dělá ráda, to ona dělá ráda. To Gábino. Přišteš nám něco? Ukachně. Pozadu. Gá. Jak dělá kachna? Něco vytřel, vytřískáme.
spapáme. Jak to vypadá, viď? Čau. No. Mami je tady, viď? Jo, ale já, viď. Škrábe tou nožkou. Ale konečně. Je to dobrý? Co? No, takhle, no poza, dobrá. Kuk, je tam ta babuka, je tam. Jsi jak hříbátko, jen ta zelená travička nám tady chybí, Gabinko. Ukazovat sukni, teda zvedat sukni, to je takhle krásně, takhle krásně. No tak ona ještě nemíní v ruce, že jo, aby jako to neviděla, ale prostě jde na něj hodně. Ti se tam pěkně roluje, víš? Udělala bác. Podívej se, ta sovička, Gabinko. Udělala bác. No jo. Taky si. Chytíš si, ano. Chytíš si. Kam nám to zase lezeš? Kam nám to zase, Gabino, lezeš? Kam nám to lezeš? Kam nám to zase lezeš? Dobrá, da leze, voda couvá. Anežko, ukáž, jak má líst. No, dobře, takhle. No, dopředu. Dobře, ty ručičky. Pozor, Elinko, ručičku ji netahej. To ona nemohla se... Ale já mám dělat tuhle. Co dělá? No... Je to debilní, nevím, jestli to mám dobře nastavený, ale zakáže můžeš kolečkovat, když to máš. A nemůžeš si posouvat, když to máš jako První zub na šaty. Pěkně. Ale proč má zelený zub oči a proč ne modrý? Ty natáčíš. Přesně tak. No to je dobrota. Nedáj mi tam tu ruku, ty opice. Hej, ty jsi potřeba na balkon pílej. Jdi to do kurky. To dáváš takhle, jak si vysi s tím zoubky. Jo, tak ty si ho natáčíš, jo. Aha, jo. Pojď k nám. Půjdeš k nám. Jo, co mi to je tak. Takhle, je, kam ty, no jo, ty opravdu odsouveš až ke kytičce. Do couvání nám jde krásně, do krásně nám to jde, to couvání. Gabinko, a dál to nepůjde, pojď zase, pojď to zkusit dopředu, pojď. Takhle, ručičku dopředu. Jo, a knoflíky, viď. Jej. Co to tam je? Sluníčko, sluníčko, opojni maličko, sedíš tu u cesty, stane se neštěstí, něco tě zajede. Elce, pelce, strejček, ním rakou, pilším, lavka, daním, ani nevíš, jak to šimrá, když mi leží.
pěkně s tím zamávej. No, podívej, kde ty to seš? Kde ty to seš? No. Gabi, ahoj. Čau. Čau. Gabi. Gabi. Paci. I ty malý popleto letí hledat po svou tečku. Nevrátí se. Nevrátí se. Nevrátí se. Nevrátí se. Tak je to. On je dobrý? Tak jo, to je šikovná holka. Ještě tady má jeden, tě může dát do druhé ruky. Ještě jeden. Ještě tak jeden, jo. Řekla si o to. Tak na hele. Co se lepší, jaké hody, ty. Jsme to tam, to je dobře. Jabule, nekousej to. Lepší jak křesní dávka, viď? Je to dobrota, je to dobrota, jo. No. Kuk, kuk, pojď si pro chlebík, pojď. Pojď si pro chlebík. Hebi, pojď. Kuk, pojď. Je to dobrý, je to dobrý. Mňam, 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 mňam. Mňam, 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 mňam. Tak kam ty ses vydala, Gábinko? Kam ses vydala? No. Čau.
Nepojď. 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 Je to pravda. Hepčí udělala Gabinka. Hepčí. Koukej, takhle to zapneme. Podívej, takhle uděláme cvak. Podívej, co to tam je. Co to je? Otevřeš to. A do očička si to nedávej. No, dáš mi to. Jo, tak mi to dej. No, dej to babičce. Pojď babičce. No pojď. No ty noší kulka. Tak a učešeme vlásky. No, takhle učešeme vlásky. Ať jsme fešandy. Dáš mi to? Dáš to babičce? Děkuju. Tak, a kam ještě půjdeme, Gábinko? Kam ještě půjdeme? Půjdeš ještě k babičce pro kartáček? Jo, půjdeš k babičce? Jasně, pro kartáček, tak. A Gábinka se krásně učeše. Krásně se učeše a ti to sluší. Če má Gábinka, ano. A dáš je babičce? Děkuju. Zazvoníme klíčema. A kam půjde Kačena? Těpdělá Kačenka. Těp. A ty se jdeš podívat do tašky, víš? No jo. Takhle se jdeš podívat do tašky, no jasně, co to tam ta babička má, viď? Jdeš to prokoumat. Je tam žába, no, je tam žába, Gábinko. Je tam, no. Máš, no, máš jablíčko, ví? Jablíčko má Gábinka. Už si ho nakousne sama? A teda Gábi mě měl. Jedna, je troška říčvejt, no. Já nevím, asi zpátky. Co tu je? Aha. No jo. A jdeme k sudu, viď? Jasně, jdem to tam zkontrolovat. Jasně. Mok.
To máš vlastně. Králíček, Liška. Co máží? Eli, nepitvoř se. Já ti dáš miličičku. No dá, hledíš, co ti dává. To jsi snes. Ale to zase na druhý. Tak ti dej miličičku. Tak ti popřeji, Eli. A nic kezky, pravý, chodí máš. Koukej. Vypadá jako nové, Eli. Gabi, já. Až já jsem myslel, že jí řekneš, ať se jí líbí, kde? Ve škole. Nebo ve škole. Má žaba, dělá žaba. Tak. Tak já vykoukneme se, co máš tady. No ukáž, koukni. Já to bučím takhle, hele. Bílý. To se pak popustí dá rád, no, když to nezavazují, Alinko. Málo tam dvě nějaký jsem tam viděl, byl tam toho, jako moře plavě, věc takový. No jo, to když to do něj takový, jo. Tak to udělala to babka dobrý. Už jí do toho pustila. Čili to asi k tomu. No, děti se rozhodla, jako, že to sníme na posazení, jo? Já bych taky řekla, že by... Že mě stačí půlka. Semena, máš by to. Ale Radila, tenhle je takový menší. No, je úplně malá, ještě velký, půlíčky. Jo, dobře. Nebo je to, že nevím. Jde mýta, no. Úplně nevím. Já ti dám kafe. Takže to mám připravený taky, jo? Jen to rozkrájím a dám ti ho, jo? Není jako malé menší, jo? Já taky ještě jí chcete ty půlky. Nebo já taky nechci, jako jí. Jste nějaká malá. Takže malý. No, malý. Tak jde tamhle, to nemusíš tam. Děkuji. No, do. Hele, radši s tím nikam nebudem pochodovat. Na talíře si to dej. Tak. Jo, na Ha, ha, ha.